kouří, to je pekelný. Je to kája, jo, jako. Ne, je to strašný, jako, tahle doba, to je prostě zatračený. A že, mohla bych prosím tě vysvětlit slečno, jako, slečno, jak tam řádko, jako, jak to vypadá v téhle době, jako. Líp než předtím. Líp než předtím. Ale tak komunisti byli dobří, staří, měli to, jo, je to jako, ale ty mnížky to vůbec nevěděli, co to, jako. Takže jak byste mě to mohla vysvětlit, jako znáte nějakou mnížku, nebo takovýhle? Neznám. Neznáte žádnou mnížku, no? Ba. A my to jako mě myslíte, jo? No. Tak to je super! Tak jako, jak to znáte u těch mnížek? Jak to dá vysvětlovat? Co? To musíte vysvětlit, ne? Prosím vás, paní, vysvětlete mě to. Prosím vás, já vás za to prosím. Jako boha. Prosím. Jo, nehráváte to. Víš, co to je Facebook? Facebook? No já to neznám, já jsem na tom byla před měsícem, prvně. A můžu si tam psát s lidma, bre. No, je strašně hustý, jako. Vole, oficiální česká církev. No jako, já jsem tam jako člověk kanistr, jako, jo. No ale je to fakt hustý ten Facebook. Fakt? Neznáte Facebook? Paní? Neznáme. Neznáte, ne? Ten Facebook, to je fakt hustá věc, jako. Já se tam můžu psat s Práškem, tady Prášek. To je můj kamarád Prášek. Prášek. Tady Honza s tím, že taky píšu jako někdy, jo. Někdy ho vidím pod balkonem a to je hustý, jo. Zkoušeli jsme už i sex po Facebooku, To je hustý. Šťouchání. Šťuch. A je to hustý, fakt, jako. Fakt? Chcete to vysvětlit nějak? Jo, určitě. To je hustý. Přidejte se na Facebook všichni, až to zastračeně prostý peklo. A co se na Facebooku dělá? To já nevím ještě. Dávaj si lajky k nahátým prdelím. Na Facebooku. No, být to prosím. Já už jsem teďka kluč. Aby jsi mohl zavolit, víš? Hej, Prášku. Ahoj. Co jde? Pojď sem, Lozaro. Pojď sem. Valiči, vole. Ne, počkej. Ale vidím. Hej, to si vůbec teďka nenahrávej, protože tohle je reality show. Ještě budu se chtět úplně prostě. Jsem jako tady. Pusenko! Pusenko! Víte si pusu na tak, vole. Vůbec. Teď mě pojď vyfotit prdel, dělej. Dělej, no, dělej. Tvojí. Lukáš, pojď na Facebooku, už tam mám. Tak jdeme. Dělej, vyfoťu. Jdeš do toho. No, já natáčím. Ukáži pak, kde to půjde. Ale jo, když tam patří, víš co? To vůbec nevíš. Mhm. Máš lásku hodně. Hej, co mě natáčí. Bacha, ty vole, Ty má hodně vlastně, taková krásná optinka.